Dobrý večer, ještě jednou, vážené a milé dámy, vážení pánové. Já vás velice srdečně zdravím na dnešní talk show. Doufám, že teď se i vidíme, aby to bylo trošku osobnější. Já jsem moc ráda, že jste přijali naše dnešní pozvání. Já si toho velice vážím, že můžeme být společně a zároveň, že máte chuť s námi sdílet i na dálku inspiraci, radost a to, co nemůžeme, ty poslední dva měsíce, které byly pro nás všechny určitě mimořádné. Není to jednoduché, ale i tak se snažíme být stále s vámi. A toto je už v řadě několikátá talk show, také pořádáme webináře, a to v týdenní frekvenci. Dnešním hostem je paní doktorka Hana Raková, spoluzakladatelka oboru laserové a estetické dermatologie v Česku a také kliniky ST Laser Clinic, která se 20 let specializuje na zákroky v oblasti laserové a estetické medicíny, korektivní dermatologie, dermatologie obecně, ORL a cévní chirurgie. Ale dříve, než se dostaneme k vlastnímu rozhovoru, tak bych ráda řekla trošičku něco víc o naší platformě, podnikatelské platformě, která se stala vlastně takovým unikátním prostředím a vytváří se od roku 1997. Pod myšlenkou Budujeme hrdé Česko jsme založili několik projektů, ať už je to ocenění českých lídrů, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých exportérů, nebo exportní cena DHL, Ladies Club a Společenský klub, kde se vzájemně potkávají lidé, kteří založili své firmy, o něco se v životě snaží, mají neutuchající chuť jít dál, nevzdávat se, podporovat se. A vlastně v této komunitě navážete obchodní přátelské vztahy, vztahy, které jsou založené na nějakých principech a ta spolupráce, podpora nejsou prázdná slova. A to, co říkám já, je to nejdůležitější, aby to lidi bavilo, aby vás to bavilo a abyste měli chuť sdílet zajímavé myšlenky, až nám bude dovoleno také se potkávat, anebo vytvořit si takové virtuální prostředí, kde prostě můžeme být spolu za jakýkoliv podmínek. Tady bych ráda vlastně řekla, že my vlastně od druhého týdne covidu jsme vysílali na systému Microsoft Teams 365, což je unikátní nástroj teď pro podnikatele nebo vůbec pro lidi je 365 na 6 měsíců zdarma, takže kdyby vás to zajímalo, chtěli jste být také v kontaktu se svými klienty, svými zaměstnanci, svými partnery ve spojení, tak vás rádi propojíme s licenčním partnerem DACPAS, kteří vám s tím pomohou a hlavně vám to rozšíří obzory na nečekaná období, která mohou nastat. Ráda bych poděkovala všem našim partnerům, ale také členům za to, že nás podporují. Vážíme si toho o to více v dnešní době. A ráda bych řekla vlastně jednu takovou věc. My, byť je zvláštní doba, tak dneska 5.5. jsme spustili nový projekt a to je ocenění českých exportérů. Protože tady v Česku není jediný projekt. Všichni skončili letošním rokem před díky covidu podporovat firmy, které exportují. Takže to jsou lidé, kteří opravdu jakoby export je 80% české ekonomiky a je naprosto nutné tyto firmy podporovat, tak alespoň emočně jsme spustili ocen českých exportérů a během 3 hodin, co jsou otevřené registrace, tak máme 10 přihlášených firem a to v životě nikdy nebylo. Národ volá o pomoc, takže pojďme se podporovat, pojďme si pomáhat. A v tuto chvíli bych ještě jednou ráda přivítala online z technických důvodů poslechem rádiovým paní doktorku Hanu Rakovou, jak už jsem říkala, spoluzakladatelku oboru laserové a estetické dermatologie v Česku, také kliniky ST Laser Clinic na Příkopech na Praze 1, která se 20 let specializuje na zákroky v oblasti laserové a estetické medicíny. Je to průkopnice ve svém oboru žena
zabývající se korektivní dermatologií, dermatologií, ORL a cévní chirurgií. My se známe přes 20 let, já si myslím, že asi 22 let, takže už jsme i přítelkyně, takže já si dovolím v průběhu našeho rozhovoru tykat a velice srdečně tady paní doktorku Hanu Rakovou vítám a jenom teďko si musíme nastavit náš rozhovor, takže malý momentíček, chvilinku to bude chvilinku nám to trvat, ale určitě nám to bude. Dobrý večer, slyšíme se? Tak, slyšíme se? Haničko, slyšíme se? Haló? Slyšíme se teďka? Haló? Slyšíme ano. Se? Tak, teď už je to v pořádku. Výborně, výborně, podařilo se nám navázat. Připadám si jako v rádiu. Je to takové naše privátní Hellas Radio. Hanko, já tě tady srdečně vítám. Ahoj. Ahoj, dobrý večer vám všem. Dobrý večer, dámy, pánové, kamarádi, přátelé. A buďte zdraví. A budoucí přátelé také, viď? A budoucí přátelé, no samozřejmě. Hanko, řekni mi, jak se ti daří poslední dva měsíce, co děláš? No tak já teda na tuhle otázku nedovedu úplně jednoznačně odpovědět, protože ty začátky mýho nuceného volna teda byly pro mě psychicky strašně náročný, protože já jsem fakt jako nikdy v životě nebyla zvyklá na tuhle situaci, i když těch průšvihů jsem zažila už teda strašně moc, ale tenhle zrovna ne. Takže já, než jsem si na všechno zvykla, tak mě to trvalo třeba 14 dní. A potom já jsem vlastně byla v izolaci na chalupě na Vysočině, protože my jsme byli nuceně zavřený, že jo. Takže jako celkem teďka dobře, jsem odpočinutá, už jako pracujeme, takže všecko ve starých kolejích a dobrý. Tak to jsem ráda. Hanko, řekni mě, když se vrátíme na začátek tvého profesionálního života, co tě přivedlo ke studiu medicíny? No, co mě přivedlo ke studiu medicíny, těch faktorů je asi víc, protože já jsem totiž měla strašně chytrou maminku, jo. A ona byla teda inženýrka ekonomie a kandidátka věd a dělala šéfovou ústavu vědeckých a technických informací a byla teda nesmírně chytrá. A já jsem si říkala, že bych třeba jako teda taky něco takového mohla dělat. Ale pak jsem nastoupila na Gimpl do prváku a zjistila jsem, že jsem teda úplně blbá na matiku a že jsem fakt jako nemožná. A že matematika nikdy rozhodla. Jo, přesně tohle, jo. A to jsem zjistila v těch 15 letech. Takže nikdy nebudu ekonomem a nikdy nebudu dělat nic takového, protože to nejde. No a tak tatínek byl lékař a vlastně celá ta jeho linie, že jo, teta strejda, pak už bratranci a jejich děti, všichni jsou lékaři. No a vlastně v té době, že jo, to byl socialismus, což byl systém, který byl sám o sobě totálně nesmyslný. Tak jsem hledala něco, co mi bude dávat smysl toho života. Aby v tom nesmyslném systému prostě měl člověk aspoň nějakou jiskřičku toho smyslu, no a to bylo pomáhat lidem. A protože ta medicína se tak jako nabízela přes toho tatínka jako vzor, no tak jsem šla na medicínu a musím říct, že nelituju, bylo to dobrý a je to už teda dávno, protože já jsem stará baba, ale jako už je to dávno. Ale musím říct, že od toho roku 80 do 86 to byly krásný leta, protože přestože všichni říkají, že medicína je těžká, že je to těžký studium, tak já jsem teda vůbec to takhle nikdy nevnímala. Bylo to strašně jednoduchý, já jsem tam byla jako ryba ve vodě.
a stihla jsem nejen teda jako se učit, ale samozřejmě jsem stihla nejvíc jako blbostí, které se daly stihnout jako za studentského života. Takže bylo to jako super, no. Takže mě přivedl k studiu medicíny vlastně za prvé socialismus a za druhý tatínek. A za druhý tatínek a matematika. Že jsem neuměla matiku vůbec, jo. Já jsem, no. Tak k té matematice, víte, ono to je takové jako zajímavé, protože možná pro tebe matematika znamenala to sedat na medicínu. Pro mě matematika znamenala to, že jsem si myslela, že celý život se budu věnovat opernímu zpěvu a těmto věcem. A nakonec jsme se stali podnikatelkami, kde si leda co musíme spočítat, takže ono to je vždycky všechno je jinak, ale ty jsi vlastně vystudovala, nebo jsi byla lékařka ORL, ta první tvoje praxe. Prosím pěkně, co tě z ORL přivedlo k estetické medicíně? No tak poměrně dlouhá cesta tedy, protože já jsem nastupovala takhle, ono koncem šestého ročníku na medicíně se mi narodily dvojčata. Takže já jsem vlastně musela zůstat v Praze. A tehdy jako v tom roce 86 nebo 87 opravdu nikde místa nebyly, než někde na poliklinice v Radotíně, kam jsem se jako upsala, že půjdu. Ale jako věděla jsem, že jestli tam nastoupím, takže umřu, že to bude moje, jako můj konec. A že potřebuju jít na kliniku. No. Takže přes takový peripetie, to by bylo fakt na dlouhý povídání, jsem se dostala na jako studijní pobyt do atestace na ORL kliniku na Karlovo náměstí. A tam jsem byla do první atestace a po první atestaci jsem šla na fakultní nemocnici Královský Vinohrady na ORL kliniku a tam jsem byla do druhé atestace. Tam jsem složila druhou atestaci a pak přišel ten 89. slavný. A já už jsem věděla, že se mi teda moc líbí ta plastická chirurgie, na kterou bych bejvala, kdybych mohla, tak bych ráda šla už za dob teda toho socialismu a tenkrát to vůbec nebylo možné. No a tak vlastně jednou z takových, ono v tom mém životě se dělo tolik věcí, které se teďka zpětně dají označit za neuvěřitelné náhody. A jedna z těch náhod byla, že jsem se dostala do Uppsaly, což tenkrát byla vlastně univerzita ORL klinika, která byla nejvýznamnější na světě. V těch 90. letech, 91 až 92, 3 jsem tam byla. No a ten příběh, to je tak jako na vyprávění u vínečka, protože to je neuvěřitelný. A jenom vám řeknu tak jako úplně ve stručnosti, že jsem tam vyjela v roce 90 nebo 90. V roce 90, no. A jela jsem autobusem, samozřejmě bez komunikace a přihlásila jsem se tam na kliniku. Řekla jsem, že jsem nějaká Hanka Raková z Prahy. Tenkrát člověk, který byl spod železní opojnej, tak byl něco jako Marťan, když vám spadne jako na talíři. Jo. Prostě jak když jako přistane Marťan. Takže ty na mě všichni koukali úplně jako s ustrnutím, kde jsem se tam vzala, co jsem zač. No a tak já jsem se tam nějak jako trošku etablovala, protože zkrátka jsem tam přišla a řekla jsem, já jsem tady nějaká z Prahy a chci tady bejt. Pan profesor mi řekl, no vy jste se zbláznila, kdy tady čekají Japonci půl roku na stážní v Uppsale a vy si jen tak přijdete. Já jsem říkala, no ano, protože já se nemůžu vrátit. Protože já už se jako nikdy zpátky nemůžu vrátit. Že? Takže já tady potřebuju zůstat. No, příběh je jako neuvěřitelný, takže jsem tam byla jednou, dvakrát, třikrát. A co chci říct, co je důležité. Já jsem s úžasem zjistila, že oni nedělají nic o moc lépe, než děláme my v té medicíně. To bylo jako moje neuvěřitelné, protože já jsem si myslela, že přicházím do nějakého světa, které je o 150% jinde, než jsme my. A nebyli o tolik věd dál, takže my jsme tu medicínu měli opravdu na vysoký úrovni. Tady bych si dovolila vstoupit. Já si myslím, že tu medicínu máme na špičkový úrovni jako v rámci celého světa, že patříme mezi opravdu špičku, protože mám zkušenosti ze zahraničí a tady bych jako chtěla říct, že máme neuvěřitelný zázemí, neuvěřitelný lékaře a že tady je neuvěřitelná tradice a péče. Měli bychom si toho hodně vážit. Hanko, promiň, to byla taková moje osobní vsuvka. Pokračuj dál.
Určitě, jenže teď už to víme, ale v roce 90 jsme to nevěděli a mysleli jsme si, že všechno, co je na západ, jo, tak je něco úplně jako mimo naše jako vnímání. Takže to tak nebylo, takže to bylo pro mě jako překvapení. Ale pak druhý překvapení, který bylo to, jak se k sobě lidi chovají tam. Jakou úctu, jaký respekt a jakou slušnost k sobě projevujou. Nejen navzájem mezi sebou kolegové, ale jako lidi. A tohle jsem si nějak přivezla, a protože já jsem tam byla třikrát se sebou a stážovala jsem nejen na té univerzitní klinice, ale taky na soukromé klinice ORL, která byla v Uppsale, tak tam vznikla ta myšlenka, že to může jít, že to existuje. A že vedle univerzitní kliniky je soukromá klinika a že můžou koexistovat a že to jde. A tohle jsem si přivezla zpátky a říkala jsem si, no třeba někdy, tak jako tohle by byla moje cesta. No ale teď jsem přijela zpátky a začala jsem pokukovat po teda ne plastické chirurgii, ale vlastně po tom 90. se začala u nás taky jako rodit ta estetická chirurgie, protože do té doby byla jenom plastická chirurgie. No a to mě strašně bavilo, protože úplně popravdě řečeno, já jsem měla obor ORL moc ráda, protože on je jemný, on je precizní, je tam mikrochirurgie, všecko, ale já jsem strašně špatně psychicky zvládala onkologii v ORL. Jo. Jestli si to dovedete představit, jako to nejsou hezký výkony, jsou to obrovský výkony a já jsem nějak už to nechtěla dělat. Takže ta estetika pro mě byla taková jako třešnička na dortu, protože já jsem vždycky chtěla dělat něco, co udělá těm lidem radost. Jo. Takže jsme se dali dohromady s panem docentem Míšťákem, začali jsme spolu operovat nosy, ještě u nás na ORL klinice na Vinohradech. No a postupně se teda nějak jako nabalovali pacienti, a takže jsme pak, jak šel čas, že jo, tak já jsem odešla pak z kliniky, pan docent taky, a v roce 93 jsme založili první SROčko, který se jmenovalo Společnost estetické chirurgie, a pracovali jsme, a já jsem se teda dostala k tomu vysnění plastické chirurgie. No, a tam jsem vlastně byla, nebo pracovali jsme na sále 5 let do roku 97, a tak, jak se člověk postupně zraje a vyvíjí a mění třeba názory, tak já jsem si teda ty chirurgie zažila tolik za těch 5 let, že jsem postupně začala nějak mít pocit, že ten skalpel není všechno. A že no, jak bych to řekla, zkrátka jsem měla pocit, že čím méně chirurgie, tím líp. A začala jsem úplně měnit názor na to. Jo. Takže v tom roce 97 jsem vlastně s tou plastickou chirurgií skončila a říkala jsem si, co dál. No a mezi tím jsem si teda ještě udělala třetí atestaci z té dermatologie a pak přišel ten rok vlastně 97, kdy jsme založili kliniku nebo otevřeli kliniku, ale to je taky na dlouhý povídání, jak k tomu došlo, to bylo taky neuvěřitelné náhody, kdy Tomáš Kolovrát, podařilo se ho přesvědčit, aby prostě tu kliniku zafinancoval, protože my bychom neměli absolutně z čeho a úvěry nepřipadaly v úvahu, protože jsme neměli čím ručit. No, takže to byla celkem dlouhá cesta, no ale v tom roce 97 on to skutečně zafinancoval a postavili jsme to a pak jsme mu toho samozřejmě splatili během několika let, takže všechno bylo v pořádku. No, ale vznikla teda ST klinika a v roce 97 jsme teda nějak otvírali. No a já jsem teda byla ráda, že už po těch 5 letech nemusím stát na sále, protože to byly noci a dny a to byl neuvěřitelný záhul teda. A já už jsem ani nechtěla prostě pak operovat, protože už jsem toho viděla moc, už jsem viděla všechno asi v té operativě a už jsem měla trošku jiný názor na to a říkala jsem si, že by bylo fajn, kdyby šlo něco udělat dobrýho pro ty lidi, ale jako konzervativně, ne úplně jako invazivní. No a najednou zase jako náhoda, že jo,
Najednou v roce 99 se objevily v České republice první lasery v dermatologii. Úplně první. A první lasery měl Asklepion a my pár měsíců po nich. Ale zase to bylo průkopnický, protože s laserama nikdo vůbec nic neuměl dělat. Jako nikdo nevěděl, co to je. Jo. Takže my jsme vlastně začínali metodou pokusů a omylů. A já jsem se do těch laserů teda zbáznila úplně, protože jsem si říkala tak, a to je ono. No. Takže já jsem měnila ten obor třikrát. Že? No. Je to velký příběh. Hanko, ty jsi měla dvojčata, taky tady líčíš tu obrovskou cestu, tři atestace. Já vždycky, jsou lékaři, kteří touží po atestaci a nemají za celý život ani jednu. Ty máš tři. Navíc jsi se stala i spolumajitelkou, šéfkou kliniky, následně vlastní kliniky, to znamená podnikatelkou, oceňovanou podnikatelkou. Jak bys teda řekla, jak se ti to dařilo kloubit, nedařilo kloubit, co by si doporučila lidem? Jak vidíš vůbec reálnost toho řízení podniku a ještě být jako tím profesním lékařem? To je strašně těžký cokoliv poradit, protože já jsem měla pocit, že jsem jenom reagovala na ty vlny, který v tom životě jdou, jo, protože když člověk si ten život zařídí tak, aby čelil těm velkým výzvám, tak pak už nemůže z toho rozjetýho rychlíku vyskočit. Prostě to nejde, jo. Takže ty výzvy jsou takový, že člověk musí jít a nějaký překonat. No. Víte, já jsem se ještě k tomu musela udělat jako druhou vysokou školu MBA, protože já jsem neuměla nic z té ekonomie, neuměla jsem nic z řízení podniku, prostě nic jsem nevěděla. No, takže to byla taková jako doba jako hektická, ale nevím, co bych komu poradila. Fakt jako neumím poradit. Neumím. Jak v důsledku současné situace spojený s covidem bylo vaše fungování kliniky přerušeno a jak se na to díváš ty jako lékař, jako manažer, jako podnikatelka? Jak vás to ovlivnilo? No, jak jsem říkala ze začátku, mě to teda dost vystresovalo, ale tím, že já už jsem v životě zažila spoustu průšvihů různýho druhu, někdy i horšího, tak já nějak to úplně teďka neprožívám a říkám si, že je to jeden z průserů, který zase přišli a odejdou, no. Výborně. OK, tak já myslím, že to jsme všichni chtěli slyšet. Hanko, řekni mi, o jaký služby, nebo jaké služby u vás v klinice ST, co nabízíte, jestli to má i třeba nějaký sezónní charakter a pokud ano, tak co v této sezóně před nějakého jara a před léta? No já teda jenom teďka, protože vidím, že tady běží prezentace, pardon, tak já bych chtěla jenom říct, že tady nemůžeme obsáhnout celý ten rank. Já poprosím zpátky tu prezentaci, můžu poprosit Petro. Tak, já nemůžu obsáhnout celý ten rank toho, co děláme, protože my děláme celou vlastně oblast dermatologie plus korektivní dermatologie. Ne, teď poprosím ještě dopředu jenom na ten první obrázek těch cévních projevů. Poprosím, tak ještě jednou, druhou, tak a teďka třetí. Ještě dál poprosím, tak a teď si to můžeme chvilku nechat. Takže, no, takže jako ta škála je velice široká, ale já bych jenom chtěla tady říct třeba, s čím já jsem pořád konfrontovaná, a to je to, že se mě lidi ptají, protože my jsme jako laserová a estetická dermatologie a každý slyší to slovo estetická. A každý si myslí, že my prostě jenom nějakým způsobem pícháme botox nebo výplně, což teda samozřejmě děláme na běžícím pásu. Ale k tomu je tam celý oblast té dermatologie a hlavně laserů. A o tom moc lidi nevědí. Takže já bych jenom chtěla říct, že laserů je
poměrně hodně, každý je specializovaný na určitý onemocnění kůže a já vám tady ukážu jenom pár, opravdu pár obrázků, což je takovej ten úplně nejstručnější výsek, jo. Takže pokud se týká těch žilek, to vidíte, dole je pletorický obličej, jo. Jedno, dvě ošetření laserem a vypadá to jako mnohem líp. Já nevím, jestli tady to vidíte, takovou tu hodně červenou pleť. Je to vidět dobře, Hanko. Je to vidět dobře, takže můžeme jít dál, poprosím. No, tohle jsou vrozený vady jako kůže, že jo? Tomu se říká flammeus neboli oheň. Já jsem sem nedávala takový ty opravdu těžký případy, tohle je jako legrace, no tak... Pokud by nebyl laser, nebylo by nic, tohle se nedá řešit jinak. No, takže vidíte, jak to vypadá před a po, takže to jsou ty věci, které lasery umějí. Poprosím dál. No, tohle je to samé, že jo, ještě, pardon, zpátky. No, tohle je taky flammeus, neboli oheň, že jo, nad horním rtem. Je to jedno, dvě ošetření laserem, který je naprosto... klidu, nebolestivý, takže vidíte, že to jde jako rychle. Potom můžeme jít dál, poprosím další obrázek. No, když jsme u té estetiky, tak ona vždycky estetika se kloubí se zdravou kůží. Jo. Tohle jsou akné, že jo? Akné není jediný zánětlivý projev na kůži, takže to se dá laserem taky hezky jako řešit. Myslím si, že u těch mladých je to hodně psychická záležitost, protože samozřejmě nejde o život, ale když zkrátka, no, ty víte, jak mladí to prožívají, takže tohle je třeba léčba zánětlivých projevů, ale akné je jenom jeden z nich. Poprosím další. No a tohle jsou klasické takové ty věci, které všichni známe, no, vírusky na kůži. Ten výrůstek samozřejmě každý, pokud je benigní, to znamená nezhoubnej, tak si můžeme nechat vyříznout kdekoliv na dermatologii nebo na chirurgii. Ale tady jsem vám to jenom chtěla ukázat, že třeba tyhle ty typy fibromů výrůstků mají širokou bázi a ono, když to vyříznem, tak jako pak je celkem ošklivá jizva. Jo. Laser to tak hezky odpaří. Tohle je týden po odloupnutí stroubku, takže vidíte, jak to vypadá před a po. Chodí hodně mužů, kteří mají problémy s těmi výrůstky v oblasti vousu, takže když se holí, mají s tím problém. Takže je to otázka volby. Jo. Každý může opravdu jít na chirurgii, nechat si to vyříznout, anebo přijít k nám, aby to bylo takhle bez jizvy, protože tak je, že po třech týdnech, tady jsem vám chtěla ukázat, jak to vypadá po týdnu, že je tam malej flíček a po třech týdnech tam není vidět nic. Tak poprosím dál. Já možná tady do toho vstoupím. Můžete mít i vy, kteří nás sledujete, nějaké otázky, můžete je napsat do chatu, budeme se jim rádi věnovat, takže využijte osobního komorního prostředí přímo s paní doktorkou, ráda vám odpoví. Také v e-mailu dostanete na ní kontakt, takže pak třeba můžete individuálně skonzultovat. Tak máme další slide. No tak k tomu asi netřeba co říkat, takže tohle jsou věci, které jsou fajn pro toho pacienta. Trvá to 5 minut odpařením takovýhleho vírusku na nose, tak to jsem jenom chtěla vám ukázat, jak může vypadat třeba erbiový laser. Můžeme dál. No a tohle jsou klasické hyperpigmentace, na to se mě ptá hodně lidí. Já jsem slíbila, že o tom něco řeknu. Je to, když se podíváte dolů na ty ruce, jako před a po, tak vidíte, že to je velice hezký efekt, je to velmi jednoduchý. Kolik sezení je potřeba k takovému výsledku? Jedno sezení. Ale, a teď musím říct to ale. Je to fakt jednoduchý, ale, ty hyperpigmentace v posledních letech je toho čím dál tím víc a dělají se skoro každému a může se stát, že po tom laseru se můžou objevit znovu. Buď někde jinde, nebo na tom místě. Je to něco, co se nedá jako predikovat, takže hyperpigmentace se dá velice snadno a lehce odstranit, ale musíme si říct, že se můžou vrátit. Takže jednou za půl roku my všichni, včetně já osobně, taky mám pyhy, že jo, a hyperpigmentace, takže jednou za půl roku prostě člověk přijde na laser, jako odstraníme to, ale aby
abyste si nemysleli, že když se to jednou odstraní, tak je to definitivně pryč. Tyhle ty věci se prostě vrací. Dá se to ovlivnit i třeba jinak? Sluníčko vadí, nevadí? Je to věkem, je to zdravým životním stylem? Jak to vlastně je spojené? No, právě, že si myslím, že se to nedá ovlivnit vůbec nijak. Dokonce samozřejmě ano, musíme se jako ochranný faktor a tak, ale za poslední roky jsem zjistila, že nefunguje vůbec nic. Okay. Jo, čili ano, i přes 50 ochranný faktor, i přes zdravý životní styl, všechno je toho čím dál tím víc. Naštěstí ten laser Alexandritovej na to je naprosto suverénní, ale počítat s tím, že opravdu jednou za půl roku se to třeba musí udělat. Jo. Tak můžeme dál. Ano. Tady vám chci ukázat obrázek, abyste viděli, že není jenom zase z dalšího ranku naší práce a to jsou fakt jako věci, které jsou v průšvih. Tohle je výbuch střelného prachu do obličeje, na krk, kde kolt a na ruce, zkrátka všude, kde paní nebyla krytá oblečení. A tohle jsou třeba věci, to vám ukazuje jenom jednu, protože samozřejmě těch průšvihových věcí v dermatologii je hodně, těch opravdu lékařských. A tady, kdyby nebylo laserů, tak to tý paní takhle zůstane. Vidíte, že je to mladý obličej a že by asi nerada dožila s takovouhle vizáží. A my jsme byli skutečně poslední a jediná instance, která jí mohla pomoct. A jenom vám řeknu v rychlosti, to je příběh. Já vám ani nevyprávím průběh toho ošetření, protože to bylo hodně těžký, hodně dlouhý. Asi všichni tušíte, že jsem to samozřejmě dělala, pracovala jsem půl roku samozřejmě zdarma, protože tohle je takovej malér, že tam bych si nikdy nevzala peníze. No a to je prostě práce půl roku, trvalo to dlouho a to jsou věci, které se přednášela na kongresu jako kazuistiku, s velkým zájmem se to sehnalo, mělo to velký zájem, to vzbudilo, protože skutečně jsme jediný, který s tím můžou něco udělat. No. Takže když se podíváte dolů, tak vidíte naprosto čistý, krásný obličej a to si myslím, že je jako důležitý. Jo. Protože jsem tam nějaký znamínko se dá vyříznout i za cenu jizvy, ale tohle nikdo nikdy neodstraní, protože to byl střelný prach, který byl strašně hluboko v té kůži a byla to velice těžká práce, vám můžu říct, kterou jsem dělala 3/4 roku. No. Takže vidíte, že ne všechno je legrace, no. Ale můžeme jít dál. No a tohle jsou zase jenom tady vidíte kombinaci třeba hyperpigmentací, rozšířených porů, rozšířených žilek, aknózních pleti po ošetření laserem celkem takovýhle výsledek. Ale zase znovu říkám, tyhle ty typy pleti, ono se to občas jako vrátí. To znamená jednou za rok, jednou za dva roky se to musí opakovat. Jo? Jenom abyste nemysleli, že teda jednou se to udělá a je to navždy. Bohužel ne. Jo, můžeme dál. No, a to jsou ty věčné věci, co mě pořád lidi říkají, že mi je pořád jenom botox. Tak já jsem to sem schválně dala, protože jsou tady fámy mezi lidma, že botox je ta já nevím co všechno, a že zkrátka, když se napítá botox, tak člověk je jako, já nevím, sfinga. No, tak jenom chci říct, že to není pravda u nás, protože s botoxem se zachází jako se šafránem. Je to něco, co pokud aplikujeme, tak to nesmí to být vidět, ale vidíte, že je to přirozený, to znamená nejlepší je, když to není vidět vůbec a nikdo to nepozná. Takže samozřejmě ano, můžu napíchat botox tak, že kdyby člověk měl 1000 mimických vrásek, tak se nehne, ale já to nikdy neudělám a nikdy to dělat nebudu, protože mně se to nelíbí. Jo. Takže můžeme dál. A tohle jsou jenom takový obrázky, který vám ukazuju jenom na osvěžení pleti a na zjemnění pleti, protože já nikdy nebudu dělat to, aby jsme měnili obličej člověka, protože obličej člověka je naprosto specifická věc a nikdy ho nebudu měnit. Jenom tak zjemníme ty ostrý rysy na jemnější rysy, to úplně stačí. Jo, nikdo nic nepozná. Můžeme dál.
No, tady vidíte taky, že jo, před a po dole vidíte i paní třeba už dospělejší a vidíte, že jako před a po to není až takovej rozdíl, ale je to prostě osvěžení prýma, takže to se vám jenom chtěla ukázat, abyste věděli, že ne vždycky, když používáme botox a výplně a nebo mezoterapii, že něco musí být vidět. Jenom abyste věděli, že vás nikdy nebudeme u nás jako měnit váš výraz obličeje a váš obličeje. Můžeme dál. No a úplně na závěr, tohle nechci vás strašit, jo, ale tohle je jenom obraz nějakých určitých pigmentových znamínek, který nejsou úplně v pořádku. A tím se jenom agitovat, trošku agitovat, abyste dávali pozor, kdyby se jakýkoliv pigmentový projevy vám měnily, barvu, tvár, velikost a tak dále, tak abyste buď šli k svýmu dermatologovi, anebo přišli k nám, to už je jedno, ale abyste to nepodceňovali. Protože my samozřejmě kromě jiného máme melanomovou poradnu a kontrolujeme lidi pravidelně a je to důležitý, prostě prevence je důležitá. No. A je to jenom takový úplně nepatrný výsek naší práce, jinak samozřejmě to je tak 5% a já tady nemůžu pojmout všechno, takže jsem vám jenom chtěla ukázat takovýhle malej kousíček, tak to k něčemu bylo. Hanko, děkuji moc krát, děkuji i za příběh tvého života, protože jsem se i dneska já dozvěděla věci, které jsem třeba nevěděla. Jak říkám, známe se velmi dlouhou dobu, říkám to i proto, že teď nám přišli další hosté do naší talk show, takže neslyšeli tvůj osobní příběh, nicméně dámy, já vás tady vítám. Hanko, řekni, byli jste teď zavřený, klinika se bude otevírat kdy? Kdy můžeme zase k tobě přijít? Včera se otevřela. Ano. Včera bylo pondělí. Včera se otevřela, včera jsme začali a už pracujeme na plný plyn, takže je možný kdykoliv, cokoliv. Už okay. Se jede. Už se jede. Máte nějaké novinky na letošní rok nebo jede všechno při starém? Pověz. No, úplně nějaký převratné novinky nejsou, spíš jede všechno tak, jak jelo a těch věcí je strašně moc a já osobně bych teda, já si myslím, že ty, kteří nás poslouchají, teď jsou taky podnikatelky a nevím jak, jestli jako my musí pracovat v rouškách a zahalený a všecko, ale co teďka od včerejška k nám lidi chodí, tak mají opravdu problém hlavně s dehydratovanou pletí. To je teda hlavní problém nás všech. Hlavně s určitým druhým ekzémou, který jsou pod těma rouškama. Takže teďka máme teda co dělat. A já si myslím, že teďka na jaře, já osobně, teď říkám fakt jenom svůj osobní názor a doporučení, já si myslím, že hydratovat. A opravdu hydratace, která má efekt, má smysl jenom to, že opravdu tu hydratační látku pravíme do té kůže. Jmenuje se to mezoterapie, ale je to aplikace kyseliny hyaluronový plus vitaminových komplexů, který opravdu dáme do té epidermis, do té kůže, aby se tam rozlili a aby tu pleť hydratovali. Já si myslím, že teď je to teda, teď je to důležitý. Protože je to ta priorita. Tak zatím nevidím žádné otázky, tak milé dámy, máte teď možnost se i třeba zeptat, chcete položit nějakou otázku, anebo raději osobně. Tak teď se otázka A se projeví tím, že se nám napíše otázka, anebo ta B bude, Hanko, že ti přijdou e-maily, anebo konzultace do ordinace. Tak. Já bych úplně pochopila, kdyby to bylo spíš osobní cestou, protože je pravda, že tyhle ty věci se líp konzultují v soukromí, no. Třeba za zavřenýma dveřma. Tak já třeba se ujmu ještě nějakých otázek. Anko, co depilace? Tam nebyl žádný slide na depilace, ale myslím si, že je to evergreen. Nabízíte i takovéhle služby? No určitě, depilace, to je takovej ten jeden ze základů, na kterých, no,
Zkrátka teďka jenom na pondělí bylo objednáno asi 15 lidí na depilace, protože depilace taky bohužel nejsou jednorázová záležitost a musí se to opakovat. Takže stejně jako máme problém s kadeřníkem, s pedikérkou a manikérkou, tak lidi mají problém s depilacemi po 2 měsících. Takže ano, depilace se dají provádět i v létě, i v zimě, takže samozřejmě ano, je na to čas. Není problém, protože teďka ty lasery mají tak dobrý chlazení, že zkrátka se to dá provádět i jako v létě. Ale, zase říkám to ale, nesmí být opálená kůže. Jakmile už se jednou člověk opálí a je opálený, tak pak už my s laserama vůbec nemůžeme nic dělat. Jo? Takže jenom, aby lidi věděli, že v momentě, kdy přijdou opálený, tak my nemůžeme použít laser. Ale pokud nejsou a třeba jedou na sluníčko, tak tam se to dá všechno zařídit. A kolik opakování je nutné? Na depilaci? Tak záleží na tom asi v jaký lokalitě. Myslím si, že pod paží tak 3x, ale neberte mě úplně doslova. Jo? Je to říkám jenom tak z té praxe, jak to asi tak bývá většinou. Bikiny tak 4x, nohy 4x, no a ten horní red a bráda, to je navíc opakování. To je individuální, ale tam třeba to 10x. Brada není už, to je zajímavý, že i ten horní red je méně opakování než brada, no. Takže horní red taky, ale v tomhle pořadí, jak jsem vyjmenovala, to jde nejlíp. Dobře. Hanko, tak myslím si, že je to otázka intimních otázek. Dámy na tebe dostanou kontakt. V každém případě my jsme vlastně u vás na klinice dělali pravidelná taková komorní klubová setkání. Uvidíme, jaké budou podmínky pro realizaci akcí jako takových, takže buď osobně nebo takto online si můžeme popovídat i v budoucím čase. Já bych ti ráda poděkovala za to, že jsi přijala pozvání do našich podvečerních rozhovorů s Helenou, do naší talk show. A ráda bych popřála tobě a celému týmu hodně zdraví, a hodně úspěchu, ať se daří a ať vás práce baví a přináší lidem radost, potěšení a samozřejmě to zdraví fyzické i psychické. Děkuji moc krát. Já vám taky všem moc děkuju, že jste byli se mnou a taky hlavně to zdravíčko v dnešní době si přejem. Buďte zdraví a pokud budete nějakým způsobem potřebovat se mnou něco zkonzultovat, tak samozřejmě jsem napřímo už teďka. A Helenko, děkuju. Já tobě taky. A milé dámy, příští týden budeme mít další talk show. Pozvali jsme také lékaře, protože si myslíme, že věci spojené s medicínou jsou aktuální, názory odborníků jsou aktuální, zajímají nás. Pozvali jsme pana doktora Petra Uhra, což je spoluzakladatel, nebo dá se říct, ano, spoluzakladatel reprodukční medicíny, gynekologie, kapacita světového formátu, takže určitě další zajímavé téma, nejenom pro ženy, ale i pro muže, kterých se to také týká. Takže budu ráda, když přijmete naše pozvání. Pozvánka vám přijde příští týden. Milá Hanko, krásnou dobrou noc, hezký večer a vám všem také ze srdce, vaše Helena. Děkuju a nashledanou. Ahoj. Ahoj.